Naším dnešním hostem je herec, moderátor, glosátor. A náš skvělý kolega z Frekvence 1, dámy a páni, Jan Kraus. Hm, to, to říkáte, kdyby tady bylo publikum, že ale to není. No. A to je docela škoda, protože to je, já si myslím, no. že by hodně tleskali. No o to nejde, ale s publikem je jiný svět. Že? To je pravda, no ta mm. interakce tady trošku chybí, no tak holce budete no. muset spokojit já, no to se mnou. Já s tím počítal, že tady nebude. No. <laughs> to je dobře. A já jsem si tak jako včera prohlížela ty, tu vaši databázi filmovou a narazila na úžasný film z roku 1965. Uhum. Vzpomenete si, co jste točil tehdy? Káček roku ne? To bylo 60. a 65. Liš, pojď, pardon, Lišaci. lišáci, myšáci. Ne, to není 65. Není? A já ne. vám napsávám, že ano. Ne, to nemáte, no to máte <laughs> mám to, tady. Mám v tom bordel? Ne, to mají ty 70, či... 70, no, 70, no máte pravdu. 70. Jsem vás nenachytoval. Protože, uh, no ne, tak já to vím dobře, protože to jsem byl na Gimplu, z kterého mě potom vyhodili, což je nezapomenutelný, no, takže vím, že to souviselo s myšákama, tak to muselo být... Po roce 68. Máte naprostou pravdu, sekla Aha. jsem se o pět let. Přišli Rusové a přišel na Gimple. To bylo zhruba na stejný úrovni. O té škole jsem se chtěla zeptat, nebo začít bavit, protože vím, že jako dítě, nebo vím, tuším, tuším, nevím to stoprocentně, ale neumím si vás představit s těmi založenými rukami takhle vzadu, jak jsme to mývali. Nebyl jste ten typ, že ne? <laughs> ne, nebyl, no ale já jsem nebyl sice ten typ, to je pravda. Druhá pravda je, že to školství bylo tristní. Hmm. A já jsem si to teda myslel jako dítě od začátku, pak jsem zpětně zjistil, že jsem se neplet a myslím si to do dneška. A i, ten, i to gymnázium bylo tristní, bylo to taková polokáznice. A já samozřejmě uh, jsem někdy měl roupy, když jsem věděl, že ten učitel je nefundovaný, což byl každý druhý, a že učí tak, že nám čte z nějakých skript nebo z čeho. A že to čte, to, to, co má říkat. No tak mě hrozně bavilo pak třeba v matematice, kde jsem vůbec nevěděl, která by je spochybňovat ty její teze některý. Hmm. Takže jsem řekl, že mi ty geometrický místa bodů nehrajou. Protože jsem chtěl, jak mě teď předvede, s těma svýma vědomostmi, co s tím udělá. No a oni udělali to, že mě vyrazili vždycky, hmm. že jo? No a druhá věc byla, že samozřejmě no, jsem jako měl problém s tou disciplínou, ale já měl ten problém, i když jsem byl hodný, jako. Já vypadal je? tak, jak jsem vypadal, a to taky rád vždycky říkám, dneska by s tím chodili všichni k psychologům a k psychiatrům že já když jsem řekl dobrý den, tak mě řekli hlavně slušně chlapče, hlavně slušně. Ale tak to, tak, to je takový vklad, který dostanete od osudu nebo od Pána Boha, to už je jedno. Na no, buď ho přijmete, anebo vás to zničí. Hmm. tak já ho přijal s tím, že to bylo všude, já jsem bešel a byl jsem považovaný za drzího, No tak bylo nejlepší být drzej, splnit jim tu představu za prvé a za druhý tím, tím jsem ospravedlnil i ten jejich neregulární přístup. Mě být hodnej bylo k ničemu. Kolikrát... Oni to prali, že to je podvod Kolikrát no. jste byl v ředitelně a kolikrát za školou? Za so školou jsem byl, já tam byla trošku těžký, na devíti let se byl, maminka tam byla předsedkyně zvžení rodičů a přátel školy by měla pět dětí, čili ona byla 20 let v té škole byla to významná osobnost té školy, takže já měl protekci díky ní v tomhle ohledu. Ale katastrofa byla, když jsem byl za školou, protože jsme šli s kamarádem kouřit, protože jsme měli abstinenční příznaky už, tak jsme si řekli, že půjdeme si zakouřit jeden předmět, že neboželíme a potkali jsme ředitele. My potkali ředitele v parku a on se mě ptal, kam jdu. A teď on věděl, že jsem kraus, protože znal maminku a to. A já jsem mu říkal, že nám odpadla hodina teď a že se jdeme provětrat, zasportovat si a že budeme skákat přes švihadlo. Takový ty šprtský, já rád používal ty šprtské fráze. A zbaštil vám to? Kterýma jsem pohrdal vždycky. A pohrdá mi má do dneška. No a on to tak jako si poslech, ale jak přišel do školy, tak zjistil, že jsem lhal, zavolal mamince. A my kouzili s tím kolegou v Ksoví, kde naštěstí jsme stišili ten abstinenční záchvat, který byl těžký už. A najednou se sypal písek a šutry, a to, to jela moje maminka po stráně pozadku, protože uklouzla s kabelkou v ruce a říkala, to jsem věděla, že jsi tady, ty idioty. <laughs> Ale kde mě našla v těch letenských sadech, to mě vždycky bylo záhadou, a když jsem se jí na to ptal, tak říkala, že šla intuitivně. No a odvedla nás oba do školy a tam tvrdošíně žádala, aby jsme byli oba potrestaní stejně, spravedlivě. No, takže jsme byli oba potrestaný mírně, díky mamince. Že hmm. Ale jinak za školu se musí občasí. to se nedalo vydržet. To věřím. No, a ten Gimple to bylo ještě horší. A oni používali rádi slovo ústav, říkali, že jsou výběrový ústav. A já vždycky jsem na to koukal s takovým opobržením, jak se vychvalujou hmm. za to peklo, který tam dělají. A nezapomeňte, že já nastoupil v roce 68 a výběrový ústav. Jsme se v ruštině učili i dítě Damo a takový, jak říct ruským vojsku, ať jdou zpátky domů a tak. Protože celá země byla vzhůru A za rok ty samý učitelé ty dělali, že tohle nebylo. A jsem si říkal, vy jste výběrový ústav, jste trosky. No. Hmm. Vy jste zmínil letenské sady, tam jste vyrůstal, tam jste určitě dělal taky klukoviny no, no, se tak svými kamarády, vzpomenete všech, si no. na nějaké. Ne, tak to bylo, to bylo jaksi ústřední bod mého dětství. Že jste park. blízko bydlel? No, a my bydleli přímo u parku. A proto mi maminka pak v poměrně hluboký dospělosti řekla, že vlastně nejsem ani městský dítě tím, že jsem furt byl v tom parku, ale to jsem miloval. <laughs> A tam jsem byl šťastný, a tam jsme měli party a různé oblasti vlivu a zóny, kam jako ty druhý nemohli, nebo tohle tady ovládá jarda a takhle. A to mě naplňovalo úplným štěstím. Mm -hmm. A já vlastně ze školy byl největší problém se stavit doma, protože já chtěl jít hned do parku. A maminka na mě křičela z okna, ať se do aspoň převlít. Ale byl jsem. V tom parku vždycky šťastný, bylo to romantický, dobrodružný, byli tam ty starší kluci, mm -hmm. s těma to bylo taky zajímavý, a oni mě docela dobře jako přijali a byl takový Benjamínek mezi nimi a pak už jsem zase já byl ten starší. A to bylo to nejhezčí, co na letní bylo. Uh -huh. Takže vy jste se vlastně musel velmi dobře cítit v tom filmu Lišáci, Mišáci. No, myša... no tak cítit. Plývová, a to já ji vždycky říkal, protože Plývová se mě vždycky ptala, že jsem uh -huh. z města. Uh -huh. A vždycky mě na něco řekla, no to vadí vám, klukům z města, a my tady na venkově. Ale já jsem vždycky říkal, vy furt s tím venkovem, jste potřebovala někoho, kdo na koně a řeknout dvě věty na spamě, tak jste musela vzít mě, což byla pravda. A mimochodem, ale jezdil jste skvěle. No, ale no. byla to pravda, jako, tak já jsem jí říkal, tak jako, nemluvte o venkovu, oni umějí na koni a zase neřeknou nic, nebo mluví z paměti výborně a zase neumějí na koni. no. Hmm, a kdo vás naučil? Já jsem dělal film na Žižkové válečné voze, kde jsem hrál husického kluka, měl jsem jezdit na koni, tak mě přihlásili kvůli tomu filmu do jezdeckého klubu, mm. který se jmenoval Jezdecký klub československého filmu ale s filmem neměli společný, to byl nějaký starý název z minulosti. Na mě to úplně jaksi učarovalo, takže já jsem pak na rodiče přemluvil, aby mě to platili, muselo to muselo platit, jo. Mm -hmm. a nebylo to zas tak levný, no, ale nebylo to tak nepřijatelný. No a jezdil jsem teda <hým> asi 6 let. No a pak přišla no, v důsledku normalizace to, že tam museli být jezdecký kluby socialistického svazu mládeže, což byla formalita. Byl bo a všichni to dělali, no tak co měli dělat, ale mě to vezelo na nervy, tak jsem tam přestal hmm. být jako členem. Toho. Cvalal jste ale velmi dobře, musím říct. A i mě no, jeden moment strašně dojal, kdy vlastně vy máte úplně až slzy v očích, jak vám tam tatínek vytýká, že stále jste s kamarády a neplníte si své povinnosti. Ptáčke? No tak já dostal takový bomby, že jsem takový nikde jinde nedostal. No odli. a dostal jste tam facona, myslím dokonce. A on se mi pak za to hrozně furt omlouval, ale to byly rány jako vzdělá. A myslím, že dnešní sněhové vločky by se rozplácly voze. <laughs> Vy jste z velmi početné rodiny. Aho. Jak fungovalo takovýto brácha Ségra? Kamaráděli jste se? Chodili jste s nimi právě na tu letnou, A nebo tam byly takové ty žabobyší války, jak mezi sourozenci bývají? Ne, taková velká rodina, tak já vždycky opakuju, je přeším vlastně stát. Že jo, tam Máte delegované pravomoce, vláda jsou ty rodiče. Samozřejmě záleží, jaký jsou věkový rozmezí mezi mm -hmm. těma sourozencema u nás byli 14 let od nejstaršího bratra, nejmladší sestra od něj 17. No, takže vláda jsou ty rodiče a ten zbytek, vás mají na starosti starší sourozenci, ale zase ten nejmladší je chráněný jako Benjamínek, ten má privilegia, protože jinak by ho mátili ty starší, že nebo to. Ale do toho tam funguje korupce, šmelina, vydírání. Je to jako malý stát. No, a s tím se pracuje velmi odborně, čili tu průpravu pro funkci státu i demokratického dostanete v rodině nejlepší. Hmm. Taky pochopíte, že vydělečský materiál musíte velmi střežit, protože použitím o něj přijdete a těžko získáte nový. Takže s tím musíte pracovat obezřetně, stejně tak hledáte spojence v té rodině a naopak zase máte někoho spojence v téhle věci, ale je to protivník v tamtý. No a to se všechno odehrává za toho plynulého provozu té rodiny, kde jediným zájmem je, aby ta vláda to nevěděla, že? Mm -hmm. nebo ty rodiče, který stejně občas něco A tak a já teda <hým> ještě s dovolením vždycky říkám, že je ohromný pozitivum byl, že jsem měl ty dvě sestry protože já měl vždycky k holkám úplně normální vztah a vlastně už na té devíti letce já jsem s holkama neměl žádný problém v komunikaci, pro mě to bylo vždycky zábavný se bavit s holkama, pak bylo určitý období, kdy jsem si s nima rozuměl výrazně líp než s klukama, protože holky mě nic nezáviděly, já jsem byl kluk, že? kluci měli výhrady, protože já mohl mít dlouhý vlasy kvůli filmu, což byla často léž ode mě, No tak mě to závěděli, tak mě občas jako někde propleskli. Jenom ale tak. prošlo vám to, ty dlouhé vlasy? No jakože mám privilegia, že jo. Hmm. No ale holky ne. A holky byly výborné, jedna mi dělala úkoly dokonce. <laughs> Jak se ale, jmenovala? No, to nemůžu prozradit, <laughs> vám si A e, i na Kimplu jsem to tak měl, za mnou seděla spolužačka, která výborně mi uměla napovídat. Tak, takže myslím si, že velký podíl v tom mělo i to, že jsem byl z domova zvyklý prostě žít s holkama jako normálně a neměl jsem nikdy takový ten ostych, nebo jsem nikdy neměl takový ty teze, to ženský dělá. Mm -hmm. Myslím si, že v tomhle to bylo ohromně pozitivní. Připravilo vás to prostě pro život, ale na život. Odmala, tam jsou podprsenky a, a nemáte v tam takový to, jo, ty, ty polosamčí jo, jo, jo. nějaký... Rozumím. Je to něco, co je běžná součást vašeho života, ale dobrá součást. Mm -hmm. jo, taky ty sestry pro mě byly důležité. Ta mladší sestra, no tak, ta více byla odsouzená k tomu, mě dělala jako trošku sekretářku. A ta starší, ta zase naopak byla taková trošku vychovatelka, jezdila se mnou na ty filmy. A tak dále. No a oni byli obě ohromně uh, jaksi původní, ale ta starší to byla doslova krasavice, takže já s ní rád jezdil. To byl mm -hmm. pišný, jak mám pěknou ségrupu. Je moje. A yeah, no to, je to bylo, že je moje, no. Ale uh, myslím si, že i s těma bráchama, každý samozřejmě byl jiný. Ten nejstarší s náma už moc nebyl, Ivan. Ale i s tím Michalem, tak v něčem jsme byli zajednou, v něčem jsme byli soupeři. No nám probíhaly tyhle ty vydírání šmeliny a všechno možné. Vy jste taky někde zmínil, že jste se naučil díky rodině fungovat, co se týká té pohotovosti, protože u vás v rodině stále někdo skákal do řeči a že kdybyste vy neskočil... To skáče pořád. <laughs> Takže nikdy nepromluvíte. No, nikdy. My jsme Kateřině byla nejmladší, jsme řekli, že protože nejmladší se musí hlásit, že jako nemá to právo vůbec mluvit. No a ona to chudák zkoušela, vždycky, když zvedla ruku, jak si to někdo srazil a řekl, teď se nehlaš, jako. No a my se připojíme na Skype a mluvíme všichni přes sebe, takže neslyšíme nikdo nikoho. A to nám zůstalo, jako. Ano. Ale skákání do řeči je dovednost jako každý skákání. Ono není skákat jako skákat. A mě tady školili před 20 lety, že to se nesmí v talk show skákat. To jsou blbové, protože když nebudete skákat, tak ten, co tam přijde, si tam budeme hodinu mluvit a pak můžete jít domů. Mm -hmm. A může to být nuda jako prase. <laughs> Takže jediný, co v životě vám může někdy zpestřit ten život, je, že skáčete. Mm a z tramvaje jsem skákal, do řeči <laughs> jsem skákal a skáču pořád. Základ života je skákání. Mm -hmm. A je zvláštní, že třeba spousta diváků je na to háklivá, že hodně to, všimla jsem si, že to dosledují, jak skáčete hostům do řeči, nebo no, neskáčete. Nebo ví to, co říká, anebo si říkám, ne, tak říkej tam to, co jsi říkal a ne, o to. No tak někdy je to třeba moc, ale Kdybychom to sečetli, ty výhody a nevýhody, tak jsem stoprocentně si jistý, že to pozitivum převládne, protože uh -huh. jinak každý má tendenci mluvit dlouho si sám. Uh -huh. Ano. No ale tam jsou lidi za peníze, oni se musí bavit a neposlouchat. Mm -hmm. Je to vždycky, já si myslím no. o tom konceptu a toho co lidi daného pořadu. A to, hodnotičů mm -hmm. jsou mraky. No. Mm -hmm. jsou, na, sou, na oceánu jsou plný hodnotičů. Ano, ano, já vím, jak se mm -hmm. říká, za volantem a za klávesnicí je každý silný. No, to nesleduju. <laughs> um, vaši sourozenci, teď nevím, jestli úplně všichni, ale mám pocit, že ano, emigrovali. Měl jste taky chuť jo, někdy mm -hmm. utéct z republiky? Jo, já jsem o to požádal, <laughs> Dokonce... na pozvání, že odjedeme s Janou, a to jsme měli ty dva kluky malý. Mm -hmm. a oni řekli, že buď můžou jet kluci, nebo my. A klukům byli myslím tři a pět nebo tak. Mm -hmm. A měl jste třeba, pardon. Nepočkejte, já jsem tam jsem řekl, že teda, když nám to tak dali, takže by jeli ty kluci. Ale zeptal jsem se, kdo pojede s nima. A on hned, jenom jsem se zeptal, on řekl, že ať jako toho nechám, nebo že mi vezme pas. Hmm. Já říkám, ale já jsem, vy jste nám napsali, že buď můžou jet děti, nebo my. Tak my jsme to zvážili, řekli jsme si, že to dětem dopřejeme, pojedou oni do Jižní Ameriky teda. Je jim tři a pět let, ale zajímá nás, jestli s pojede s nima, oni přece ve třech letech nepoje na letiště. Hmm, no no A tak dále. No skončilo to, že mě důrazně opakoval ať toho nechám, nebo že mě vezme pas, tak jsem toho nakonec musel nechat, protože oni by mě ten pas vzali, jsou ten blbec. Hmm. No, ale tak jsme to takhle zkusili. Tak já myslím, že je to dobře, že nás nepustili. Oni to neudělali jako z dobrýho úmyslu samozřejmě, ale myslím si, že pro nás to bylo dobře a nevím, co bychom si tam počali. Hmm. Měl jste, uh, ještě se vrátím k těm sourozencům, opletačky, jak se lidově říká, kvůli tomu, že sourozenci vlastně opustili českou. Moc ne, tehdy československou? ne, moc ne protože můj koncept, já věděl, že to je problém. že? Jo? Mm -hmm. Náš otec na to našel poměrně geniální způsob, ten s tím měl pletačky, protože on byl novinář, ekonomický a technický hlavně. Teda. A oni mu to předhazovali, vždycky ty soudu říkaly, ty máš čtyři děti v emigraci. A on na to měl jako, poměrně pozoruhodný argument, že říkal, to je pravda, jako, je to moje zodpovědnost a není to dobrý pro naše socialistické zřízení, ale nás je pět dětí, já mám pět dětí a utekli čtyři. No, tak to není ani 100%. Hmm. Když má někdo jedno dítě a uteče mu, tak je to 100%. Hmm. Takže argumentoval tím, že je vlastně lepší, než ty, co jim uteklo jedno. <laughs> no, ale já jsem měl koncept, že já pokud možno s tím systémem v rámci možností nesmím moc přijít do styku, protože jsem věděl, že tohle je problém. A to se mi povedlo. Já jsem nikdy nebyl zaměstnaný a nikdy nebyl nikdy angažovaný jako na trval. Mm -hmm. Jednou nám dali v televizi, že to máme, to bylo taky v nějak v době normalizace vyplnit tenhle dotazník. Koho máme v zahraničí? A to tak já ho vyhodil, ten dotazník. Byl jsem strašně spokojený, jak lišácky jsem to vyřešil. Nikdo to nechtěl pak už, nikdo to neurgoval. Akorát jsem pak zjistil v roce 90, že jsem se tím vyřadil z hedeckého rejstříku televize, <laughs> protože tam nebyl ten papír. Hmm. A oni mi řekli, no a tím jste jako vypadl úplně. No, tak, no tak, tak bych vypadl tak, jako tak, to je jedno. <laughs> Ale já jsem vlastně díky tomu, že jsem uh, dělal ty uh, filmy a dubbingy mm -hmm. a pak jsme s Janou dělali tu keramiku, tak já to přežil aniž bych musel někde nastoupit. Mm -hmm. A to byl můj jaksi koncept, který byl velmi riskantní, protože v té době platil paragraf o příživě, tu vám přišli, když si zamanuli, řekli, že jste příživník, že nemáte trvalý zdroj příjmu, ale já měl teda smlouvy a všechno, takže bych to dokázal a vždycky policajtům jsem to ukazoval a pak mě to napsali do občanky. K tomu podnikání nebo vůbec k těm všem vašim činnostem bych se ráda ještě vrátila, ale vy jste vzpomněl tatínka, tak bych se ráda zeptala na něj. On neměl úplně jednoduchý život. V roce 1940 ho chytilo zatklo. gestapo. No ne, chytilo. On zatklo, jako předvolali k výslechu kvůli pašování součástek na vysílačky, protože on byl vedoucí obchodu Philips na Vásavském náměstí. Mm -hmm který patřil panu Fuskovi, obchodnímu Radovi, a otec mu dělal vlastně šéfa. No a tam oni byli nějaká parta, někdo to prostě řekl, protože ho tloukli u výslechu. My to teda známe celý důkladně, ale to je dneska trošku jedno. No ten tátu prozradil, tak ho zavolali na pankrác. A nebo no, tam tuď pak šel do Německa k soudům a tak dále. A u soudu ho nakonec osvobodili. Německý mm -hmm. soud ho nakonec osvobodil pro nedostatek důkazů, protože otci se podařilo potkat s tím, co to prozradil ve věznici v Německu a domluvili si tu výpověď. No ale protože byl židovského původu, tak návrat byl nežádoucí a zmizel na pět let v lágrech. Mm -hmm. Ano, četla jsem, že byl v Terezíně v Osvětimi. No, tak v Osvětimi. Byl dlouho, co mi je důležité, jak dlouho ten člověk tam vlastně chudák vydržel. A on o tom napsal knihu s Erichem Kulkoutová na násled, kde to vlastně je popsaný. A je to jedna z prvních knih, co o tom vůbec vyšla. Vlastně dneska považovaná za referenční literaturu. A ten způsob, jakým on tam si počínal, je krajně zajímavý, protože samozřejmě musel mít štěstí a náhodu, ale Řekl bych, že na to byl připravený, že k tomu přispěli svým rozhodováním, protože on si tam vytvořil dílnu, což bylo unikátní. Nějakým husarským kouskem se jim no, povedlo. Začali a... stavět, no začali no. no, no. no. Mm -hmm. A měl teda připravený jméno nějakého sesáka, který umřel, že ten jim to zadal. Ale on si jich nikdo nezeptal, protože nikdo nepředpokládal, že by si něco tak drzího dovolili. Mm -hmm. No a díky bylo tomu... Bylo tam v té době třeba 100 tisíc lidí. Mm. A on potom, když se dostal na svobodu, tak začal vlastně psát ty knihy a zároveň i do nějakých novin? Ne, je... ne, ne, on dělal, technic, on dělal v Nakladatelství technické literatury strojírenskou výrobu, pak dělal Made in Publicity v hospodářských novinách hmm. a on se vždycky věnoval racionalizaci těm technologickým, jaksi, progresivním způsobům a tak dále. Několikrát jsem s ním měl na služební cestu, on to měl hrozně rád, ty nové technologie v rámci těch chudoby a já to mám teda do dneška ale s ním jsem se byl podívat na BD dvoustovky bez vřetenový předení v Ústí nad nebo Remoska, která byla vynikající artikle do dneška. Ta jedna paní v Británii je dováží Remosky a je to původem vlastně Češka. No a tak dále, tak to jsem s ním pak byl, tak to byl jeho obor. Jako. Mm -hmm. A tohle, ty koncentráky, tak on byl v sedmi koncentrácích nebo kolika... To byla věc, který se věnoval, že o tom psal. Mm -hmm. Vyprávěl vám někdy o tom, jak moc No to Tak to bude, no tak to mm. od, od mého útlýho dětství, jako jeho předloha, byl lágr. Mm -hmm. Jak si koncept pro život vycházel z lágru. Mm -hmm. Jeho častá věta byla, o někom, ten by nepřežil. To mm -hmm. bylo jako výraz úplného jako pohrdání. Jak vás to třeba, nechci říct, vyloženě zasáhlo, ale co, to, co se o vás, ve vás odehrávalo, když vám vyprávěl ty zážitky? No, tak ono to má samozřejmě ve své podstatě velmi pozitivní vliv v tom, že vy velmi brzy zjistíte, kde teda je ta spodní hranice toho, co vás v životě může potkat. A vždycky, když mě bylo těžké v životě, tak jsem se k ní dostal. Říkal jsem si, no, ale láger to není. Mm -hmm. Takže je to z hlediska toho, jak si sestavíte kritéria hodnot. Mm -hmm. Hromně důležitá věc, protože vy víte, kde teda zhruba je to dno, ale je rozhodně jinde než nějaký dítě, který má jako životní zážitek, že maminku bolela noha. Mm -hmm. No tak to říkám samozřejmě s určitou nadsázkou, ale tak to mělo velký význam. Do toho všude okolo mě byly ty knihy. Já jsem viděl ty knihy, stejně tak on pokaždý teď tak tady měl to číslo. Tím jste začla. On to bratr můj popisuje v těch knížkách, že jako uh -huh. malá jste se první ptala, co to je, a on vždycky říkal, že to je do nebe. A teď vám to vysvětlili. Postupně do toho měl řadu příhod z lágru, takových vzorových. Jako, ale on taky mě uměl říct, že mě jak si mentálně i psychologicky chápe. Protože v koncentráku přišel často do styku s řemeslnými zločinci. <laughs> to, to on uměl. No a tam důležitá byla i role té maminky, protože maminka měla velkou zásluhu na tom, že, otec před, že ona mu posílala opravdu jeden balík za druhým a má to zdokumentovaný a dokonce on směl dostat od ní jeden balík, ale ona zařídila, že přes jednu německou adresu dostal ještě druhý balík hmm. a ona posílala jemu jeho rodině v době, kdy bylo všechno na lístky a strašně drahý a tak dále a tak dále a dokonce se tam vypravila do té osvětiny, ale to se moc nepovedlo, protože si zaplatila, že ho uvidí, no ty lidi si vzali peníze, a hmm. otce neviděla a zase zpátky, ale tak to byli naši Bonnie and Clyde, ty rodiče, který přežili tohle. To vám dá hodně. A na druhou stranu víte, že to je podstata. A z tý ta rodina, když jaksi je vystavěná, tak to je pevnost. Hmm. Uh, kdo byl přísnější, maminka nebo tatínek? Tak oni byli každý na něco jiného. Hmm. Tak otec třeba prospěch a takové věci, toho moc nevzrušovalo, on sám kdysi propatil. <laughs> Takže propad a pak teprve začal učit dobře, protože rodiče ho dali učit, a pak šel na průmyslovku. Ale říkal, v lágru, mě zachránilo to, že jsem byl vyučený zámečník. Mm -hmm. No a maminka ta lpěla na prospěchu, ta chtěla, abychom všichni zpívali, tančili, hráli na piano, a byli velmi kulturní, kultivovaní. Jak já vždycky říkám, prostě jako běžní nad lidé. Já jsem si říkala, kde vlastně se vzala ve vás ta kultura, tak to je díky mamince. No, to maminka, tak tatínek miloval Osvobozené divadlo, komedie, ale jako měl to velmi úzký ten okruh zájmu na dramata a jakýkoliv vážný věci, říkal, já mám svých starostí dost, což měl taky pravdu. Ale maminka ta toužila, potom, abychom všichni byli velmi kulturní, kultivovaní, vzdělaní, protože ona sama toužila po vzdělání mm -hmm. vyšším, než měla a nemohla ho mít, protože na to v rodině už nebyly peníze. Ale i tak měla obchodní školu, měla těsnopis německy, byla zdatná, ale v tomhle chtěla naplnit ten ten, a umění pro ní bylo jako úplně prioritní. Uh -huh. uh, takže maminka vás přivedla k divadlu k filmu. Ne, maminka ne, mě tam odvedla teta, když mě měla na starosti v Praze, jak četla, že nějaký konkurs, tak mě tam vzala. Ale já byl jako debilní dítě. Já jsem Neříkej neuměl to. žádný básničky, písně. Já neměl nic, já jsem tam jenom stála, prohlížel jsem si prej tu místnost. Ale toho režiséra i to zaujalo, to byl režisér Vošmík. A Chytrej on si pán. to pamatoval a hodně říkal, že takový dítě tam nebylo. <laughs> že všechny vešli a už vešli tanečním krokem a dělali kotouly a to. Říkali a, básničky. No a já přišel a byl úplně jako mimo. A hmm. já byl hodně pozadu taky. Hmm. A já jsem si projenom prohlížel tu místnost a na jakoukoliv otázku jsem říkal, neumím, nevím, neznám. A se jsme se toho odešli. No a pak mě vzala sousedka se svým dítětem na konkurs na dubbing. Mm -hmm. Ona šla se svým, tak mě vzala taky. My byli takhle k pronájmu, jak nás bylo hodně, tak maminka nás takhle pronajímala. Tetálem, nebo nebyl problém tak. si nás půjčit. Jako. <laughs> to věřím. No, a oni vybrali mě, jí toho kluka, ne mě, jo, a tak jsem začal dělat dubbing. A pak mě vybrali ve škole, kde mě učitelé nedoporučovali. <laughs> Ještě navíc, ano, no, jak jste měl vešla, stále ta, ty no, ta kázinské. učitelka vešla a, teda ta paní od filmu vešla a řekla, že potřebuje tři kluky a tohle a ona jí doporučila šprty. To, bylo zajímavé to pozorovat, protože ty šprty byly všechno jenom na kluci teda. A a ona se tak podívala na mě a já jsem si den předtím rozbil hubu na Bugárně, takže mě tekla krev takhle z ksichtu, což jí zaujalo, a řekla: Co tam ten, A ta jí řekla: Toho bych vám nedoporučoval. A pak jsme šli za dveře, ona se ptala: Co čteme? A ty kuci to vyjmenovávali. On cesta, malý Bobe, A já jsem říkal, nic nečtu, na to nemám čas. Ona říkala: Já jsem v parku. Jak je fajn originální, my, že? Ne, já mi to jako, proč bych si čet, já byl v parku, jasně, ale my tam měli jinou zábavu, si budu doma číst jako malí hmm. malý čtenář nebo co. Já vím, že vy jste s tím nekalkulovali, ale no, že je to jako vtipný, že je to paradox, že všichni no, očekávají, by mě... že vy budete uhum. právě přednášet, tančit, zpívat. A... Ne, no, ale tak to bylo, já když jako dítě chodil na ty konkurzy, tak tam byli s babičkama, tam měla paní v termosce vlahý čaj a kakao a já nevím co všechno, aby Chlapec dobře vystoupil a já tam přišel, tak jak mi řekli, teda na tu hodinu od někuď z parku nebo z hřiště. A koukal jste pomůže? Ne, a tam jsem teda dělal, co mi řekli, ale jako oni upřímně řečeno toho klukovství v sobě měli dost málo, teda tyhle ty recitující chlapci. Hmm. Hmm. Tak vy jste je zaujal prostě. No, tak, pak jsem, no a u mě byl problém, že jsem vždycky vypadal. A mladší, než kolik mi bylo si mm -hmm. držím do dneška. Jo, ano, to je pravda. To můžu no. potvrdit. Ale včera vlastně, když jsem vytáhla ten váš kultovní film, zase se vrátím k těm lišákům. Tak tam vám je 17, no. jestli dobře počítám, no. a vypadáte tam na 13. No, je to, je to totálně ten zmátlo. Možná, no, já jsem začala počítat ještě jednou. Podávat, a říkám, se. ne, skutečně sedmnáct let. Mm -hmm. No, uh, já se chtěla ještě vrátit k té vaší rodině. Vy jste se prý úplně zhrozil, a teď možná trošku přeháním, znáte to, uh, ti novináři a <laughs> Dobři. Když k vám měla přijít maminka právě s vašimi sourozenci do vašeho pořadu? Ano, to jsem se zrozumil. No tak jo, to mi řekla Simona. Mě řekla, že chce do toho dílu maminku. Vaše dramaturgině? A pokud možno, pochopitelně se sourozencem, A věděla, že jsou tady. No a já uh, jsem byl obklíčený tím, že já nemůžu říct Simoně to teda ne, <laughs> protože já jsem jaksi zavázaný tím zase, co pro mě dělá a tak dále. Vy jste si vlastně i z České televize odvedl No a ona privu. mě to řekla takovým pevným hlasem, měla takový ten zarputilej pohled. Ale říkal jsem, že začnu maminkou, to bylo jasný, a že tam je šance, že ona nebude chtít. Že řekne, že na tím by padli ty sourozenci, No a tak jsem řekl mamince, že by se ona chtěla, aby přišla do show, No a ona udělala jako, ví, jako se trošku tak jako zdráhala odpověď a pak řekla, s kým tam jako budu. Já říkám, no to bys tam byla asi s Ivanem a s Michalem. A říkal, no tak jo. No tak jsem zavolal bratrům, těm jsem jenom oznámil, kdy mají nástup, že jo, protože když maminka řekla, že jo, tak byl konec rozhodování. No a pak jsme všichni tak jako spekulovali, Kterou polohu ta maminka předvede? Ona měla jaksi řadu poloh mm -hmm. a byli jsme dost našponovaný, <laughs> s čím přijde do toho, jí měl na starosti Adam, ten můj syn, aby jí pomohl s nalíčením, s oblečením, ten už jako od, odpoledne jí měl v péči a pak ji doprovázel v taxíku a všechno. A snažili jsme se od něj zjistit, jak to vypadá. Taky to nebyl schopný V ale to u maminky nešlo. Takže jsme byli trošku jako nervózní, kterou polohu maminka vybere pro ten večer, ale dopadlo to dobře. Takže z toho jste měl trošku nervy, to je ono. No, ne tak vůbec, tak ono já. Je to divný vzít si tam rodinu. No, ono vůbec tam mít <laughs> někoho takhle blízkého je takový nenormální. Jako já, kdykoliv teda mě. O to Simona na jak jsem to udělal. Není to normální a není to nic radostného, je v tom něco zvláštně divného. Mm -hmm. Bál jste se, že třeba na vás něco prásknou? Ne, ne, to ne, na ne, mě něco ne. ne. prásknou, ale na vás <laughs> něco době. Prosím se na, na mě udělali falešnou auto nehodu tady, šmejdi mm -hmm. novinový? No, tak jako to by nikdo v rodině vám nikdy neudělal. To ne, nikdo mm -hmm. vám tak neublíží jako noviny. Mm -hmm. Já vím, léta bojujete a proti to, Ne, ne To je to jsou ano. zločinci bez odpovědnosti jediný. Hmm. Na světě, a to není jenom v Česku, to je globální ano. fenomén, pozoruhodný. Hmm. No takže toho jsem se nebál, ale říkal jsem si, že to může být trapný, jo, tak. nebo blbý, nebo že tam uvíznem, nebo že budeme mít rozpaky z toho, že jsme někde před lidma a tak dále. Tak tam je řada úskalí, tam jsou lidi, kteří si platí vstupný, to není jako jen tak. Rozumím, nebo že to sklouzne v rodinou oslavu? No to ne, to, <laughs> to u nás ne. by nehrozilo tolik, ale <laughs> může to být vždycky jako trapná. Věc může být nebo trapný rezerv, může že během vteřiny každej. Mm -hmm. Blbej taky, to je jako je docela námaha. <laughs> Z toho to máte naprostou pravdu, ano, no, To toho tak s no. hm, Je to tak, no. Uh, já se uh, vlastně chtěla zeptat i na to vaše podnikání. Vy toho máte totiž strašně moc za sebou, to zní hloupě, já vím. Uh, vy jste režíroval, hrál, pak taky podnikal. Vy jste to nasínil se svojí exmanželkou Janou. No, to jsem dělal v komunismu a pak jsem ano, podnikal. V nevůlej, 80. Ano. letech a pak začátkem 90. znova. A v 80. letech to jste nějak vyráběli keramiku. Ano, Dokonce ano. mě překvapilo, že jste si. Vy, nevím, jestli vy sám, anebo jste si to zařídil, že jste měl i pec, jestli to byla vaše no, práce? to všetnáce? jsem si já zařídil a já měl super pec, neměl nikdo <laughs> tu pec, co jsem měl já. Protože to byly jako pokrový, pokrok, pokrokový materiály, který jsem objevil v cizích časopisech a uh, to byla klíčová věc, jako ta efektivita s tou pecí, kterou prodávali tady v Česku. Uh, to jste si koupil. to měla spotřebu 16 kW, musela mít třífázový proud. byla celá z šamotu. A měla objem, já nevím, dneska řeknu třeba 80 litrů nebo mm -hmm. 90. A já měl PES, která měla třeba 60 litrů, ale byla na 220 V a spotřebu měla 5 kW. Čili já měl jako 5 kW, tam bylo 16. Třífázový, dvoufázový. Třífázový, to jste musela být někde ve skepech, k tomu jsou chvíle kabely. Mm -hmm. no a my byly v pátém patře, na letní s Janou, tak jak bych tam ve třífázovéj proubě nedovolili ani já nevím co. Takže ta pec byla jedna z moc důležitých věcí a ten člověk, co ji stavěl a ten člověk, co k tomu dělal elektroniku řídící. To jsem našel na Karláku, to byl člověk, který dělal lékařskou elektroniku a ty oba to dělali jako svůj první projekt. Oba dva, jak ten s tou elektronikou, mm -hmm. ten řídící systém průběhu teploty, ty křivky a toto je věda tak ten, co dělal s tím ma izolačním materiálem, to bylo od firmy Morgan, koupený z Anglie, tu pec. A Vobaha. Prvně. To pak dělali <laughs> už jako na zakázku lidem. Ty mohli utrhat ruce. Hmm. To, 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 to jako tady nebylo. Ale to byla jedna důležitá věc. No a druhá důležitá věc pak je prodej. Že něco vyrábíte moc hezký. No ale první zakázku... My jsme si na pec půjčili, a měl dluž, já měl Janou, já nem 50 tisíc a zakázka byla za 800 korun. Mm -hmm. No, tak to začnou starosti, že jo. To tehdy Kož... bylo peněz. Ale mm. pak jako to šlo dobře, pak už tam Jana, Jana ta točila seriály a byl keramik, že ona byla herečka. Ona se stala herečko, a keramikem. No a já dělal keramiku, ale Jana to měl kluka, my jsme lili to do forem, najít hlínu, která se dobře li a takový to je mm -hmm. ohromné dobrodružství. A v tu dobu dostupná literatura k tomu, Nula. Hmm. Nic. Hmm. To není jako, jako dneska. Hmm. Já jsem si četl o porcelánových izolantech. No, to <laughs> s tím nemělo nic společného. Ale pak jsem měl za americký časopis uh, o keramice, ten byl pro mě klíčový. To mi zaplatil můj strojček, uh, když jsem ho o to poprosil, a to, to byla ta inspirace. No, ale prodej. Nezapomeňte, prodej byl zakázaný. Ano, jako na to se, se taky chtěla zeptat. No, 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 takže no. to vyžadovalo zadu triků. A dělali hmm. jsme to samozřejmě. Hmm. A pak jsme prodávali uh, těm drutěvě, zádruze, uvě, který měli takové obchody a tak dále. No. Hmm. A potom po revoluci jsem si udělal daně a účetnictví kurz. Já uměl hmm. dobře počítač, to jsem se naučil sám. Přestože na školách to nás to neučil nikdo. A a pak jsem dělal daně a účetnictví. Měl jsem řadu zákazníků, a pak mě jeden z mých klientů řekl. Jestli bych se s ní nechtěl zúčastnit stavebního konkurzu, konkurzu na stavební veletrh v Praze, v Itálii, ten konkurs, já jsem mu řekl, že to rád, protože jsem o tom ani nečet. No a mm -hmm. my jsme ho vyhráli, tak jsme to dělali. Be. Jo jo. Dvakrát. No. Četla jsem, no, že jste to jsem dělal. to jsem Organizoval pět, pět veletrhy. Mm -hmm. no. A ještě v rychlosti se vrátím k té keramice. Co jste přesně vyráběli? A ad 1 a ad 2 mě zaujalo uh, to, že vy stále o sobě říkáte, že nejste úplně manuálně zručný. No, to a nejsem přes, vůbec. A přesto teda jste vyráběli keramiku. Jsem debilní, <laughs> Ale já to tam naštěstí jako, tam nebyl prostor, kde abych bych něco vytvářel. To dělala Jana, vzorky Aha. dělala Jana, mm -hmm. to bylo klíčové. Ona udělala vzorek, my jsme udělali formu podle toho vzorku a ty formy se pak lily nebo mačkali. No to mačkání zdržovalo, tak se lily. A já jsem mluvil do toho vždycky z toho jaksi obchodního pohledu. Mm -hmm. A... Uh, jako ten zásah do toho to bylo vyloučený. Ale já pak měl takového svého pomocníka, který ho vlastně svým způsobem jsme měli s Janou pořád na keramiku, a on dělal tu výrobu, řídil, já se staral o ten obchod a ten prodej hlavně tak jako to v obchodě platí vždycky, do dneška vždycky platilo. Vyrobit není problém, prodat je ten problém. Hmm, a jak to fungovalo právě? To bylo no, 80. Strašný. leta, už bylo no, trošku tak volnější, to se muselo ale na stejně. Černo, takže byste musela nějak lidem sdělit, že to je prodejný, pak jste jim musela nějak sdělit, za kolik. To byla jedna věda, jak to udělat. No, pomohli nám takový dva bratři, kteří v tom byli zběhlí a organizovali takový výstavy a ty lidi, co na ty jejich výstavy chodili, věděli, že to je prodejný a oni nás k sobě přivzali, což od nich bylo velmi laskavý. No, ale to pak vedlo k tomu, že jste se musela účastnit takových věcí, které se dělali jako na Národním výboře, to nebylo jaký galerie, jako mm -hmm. bylo takový celý domorobo. No a oni ty lidi postupně si to řekli a tak dále, tak jste se dostala do nějakého uh, takového kanálu podloudného, prodejního. Mm -hmm. Pak něco od nás vzalo art centrum, třeba takový, no. ale jako byla to strašná bitva. Muselo to být náročné. Ale pak době. to šlo dobře. Mm -hmm. Pak to šlo dobře, protože my jsme měli úspěch s těma výrobkama pro ty družstva a ty měli ty svý prodeny. A to jsme měli, protože jsme měli barevné ty výrobky. Oni všichni v keramice měli černý a bílý, tady nebyly barvy. Mm -hmm. My dovezli glazury z Francie, protože mě tenkrát pustili poprvé do ciziny, tak já přivezli věci, tiskárnu, na ty jsme udělali potom češtinu, a protože nebyla čeština, a to jsem vytvořil takový tým, kde já byl jenom ten iniciátor a dovezl jsem tu tiskánu a ty kuci udělali tu češtinu. stali fronty na to, mm -hmm. u bytu. stali, lidi a chtěli češtinu do, <laughs> to do Wordu, no, no, no. a který jsme kradli všichni. A tady s tím, s tou uh, keramikou jsme dovezli z Janou barevný glazury, ale my jsme pak zjistili, že nemůžem nemůžeme použít, protože ty se používali na třetí pálení. A můj ideál byl jedno pálení. Je přežah, pálení a tady na to by bylo třetí. Já jsem říkal, no to nejde, to stojí prachy strašný, prout a tak. A my jsme pak vymysleli metodu, že jsme dělali jenom jedno pálení. Bylo to barevné. A klíčovou věcí bylo, že my jsme byli jedni z mála, kdo vyráběli špendlík. Hmm, teda. Protože špendlík nebyl k sehnání, ale já ho sehnal. No, no a kdy jste s ním skončili? Hned po revoluci, protože to jste začal Postupně, teda dalšími no. aktivitami. Ne, ona to pak převzala Jana. A Jana si to držela drží a řídila a řídí, jak ona chce. Tak to taky jí náleželo svým způsobem. A já jsem se věnoval tady pět let těm letem veletrhům a tomu <laughs> marketingu v rámci veletrhu, To jsme dělali pro Boloňu a Rimini, pro ty dvě ty. No a po pěti letech jsem si z takového stesku napsal hru, že ji s kamarádama jako happening zahrajeme, to bylo na a ten happening trval asi 25 let nebo kolik, já nevím, Tak to je 20, no. krásný. Hmm. No a uplatníte třeba ještě na vaší chalupě tu manuální zručnost, kterou, kterou jste měl, když jste Ne, já nic manuálně nemůžu vyráběl dělat. keramiku. Ne, já, ne, já, já, jsem, já když jsem vyráběl keramiku, tak jsme se Janou okamžitě pohádali. <laughs> ona nevěřila tomu, že může být někdo takový lempl, ale je to je jako nemoc úplná. Hmm. A já si nechávám všechno dělat od řemeslníků. A já to nepovažuju, mě to dráždí, já bych chtěl být šikovný. Nevěřím tomu vždycky, že jsem tak nešikovný. Dneska už jo, protože jsem to zničil hodně. Ale dneska už si to rovnou nechám od někoho udělat. Než byste se Ale rozhodně, trápil. když někam jedu na nějakou diskuzi, besedu a oni se ptají, jestli doma ženě pomáhám, vždycky říkám to, že je to jako před sto lety, bych pomáhal s řebíčkama nebo co. Já dělám strategii, vizi, jako, mm -hmm. jako na to si zavolá toho domácího manžela, nebo mm -hmm. to jmenuje. No, já co to je za hodnotu? Hmm. Chlap, který umí přitlout z řebí, no tak to jako sorry. <laughs> takže jak vypadá váš třeba den, týden na chalupě? Honzovi tam odpočíváte? Jako nebo... mauglí, no jo. přijdou zvířata. <laughs> no ano, já tam jsem, já tak samozřejmě, když mám pracovní povinnost, tak jedu do Prahy, ale když mám volno, tak jsem tam, ona Ivanka tam má toho tolik, že ji skoro nevidím, takže to se vždycky pak sejdeme v Praze, ale jinak já jsem tam v takový klauzuře samoty, my jsme tam v té vesnici dva, sousedka je na kraji a na druhým. To je ohromná věc, vlastně ty staré poustevnické recepty, vy se jak si dostanete sama k sobě, čtu si, můžu o tom rozjímat, můžete přemýšlet o s čem, občas se podívám na nějaké věci, často třeba dokumenty, nebo tak pak si k tomu ještě něco dohledávám, hrabu se v různých historických věcech. Dneska už jsem komunistům vděčný za to, že nic nevím, tak já furt se něco dozvídám, mm -hmm. úplně fascinovaný. Zejména historie mě baví, ale ta novodobá. A díky tomu, že mě vypustili takhle neposkvrněnýho, tak já jsem úplně šťastný. A samozřejmě, když je hezký, jak jsem venku, na zahradě tak, ale teď přichází to intenzivní studijní období od podzimu do jara. A to taky víc pracuju od podzimu do jara a pak od jara uh, jsem rád, když tam můžu být. Hmm. A vy, jak máte rád ty moderní technologie, tak tam je odkládáte a radši se věnujete knihám? Ne, tam jsem plně na moderních technologiích, <laughs> ale v úplném klidu. A mám robotickou sekačku a všechno, pokud mnou otopím čerpadlem, všechno běží samo hmm. a já jenom rozjímám. No to je hezký. A čtu si a studuju si, co potřebuju, a samozřejmě tam za mnou přijede. Děti, protože ona vedle Jana a ještě dál jsou sourozenci, my jsme mm. tam jako ve vsi vlastně všichni. Mm -hmm, tak jste se tam pěkně sešli. No tak ono to má svoje, svoji mm. hloubku i v tom, že tam se taky sejdeme. Mm, takže otázka typu zajdete s místními do hospody je asi zbytečná. No zajdu, zajdete? ne já chodím Vážně? tam, jo, já rád tam chodím. <laughs> a tak já mám s místníma dobrý vztahy, já je mám moc rád, protože podívejte, Venkov má jeden velký, velký původ. Tady v Praze mě někdo pozná, jsem bezejně známý, nedá se zabránit, tak se po vás vohlížejí. Tak, no, tak ono se na to zvyknete čase. Ale na venkově, oni mě všichni znají, ale já je taky. Tam hmm. žádný vohlížení není. Hmm. My se známe stejně. To je obrovský půvab. To teda je. A druhý půvab je, tam nezapřednete, tam se žije víc postaru minimálně v tom smyslu, že máte dost svých starostí, v nich často hraje třeba důležitou roli počasí a podobně. Já ty intelektuální úvahy od nikud někam na to mě neužije. Často mě připadají popletený a nevědomý, takže já jsem na to podrážděný, když někdo říká svoje a mě se nezdají moudrý, toho je v Praze nadbytek. V mý profesi je plno kazatelů a proroků, jsem na to docela alergicky, tam nehrozí. Takže já to mám rád od jak živá. S nima je určitá zábava jinde, než tady. Jako nic mě tak nezačne rychle nudit často jako intelektuál. Říká Honza Kraus. Frekvence jedna.